hrajeme teda už od našich mladých let, jsme hráli kdysi spolu v hudební škole a pak jsme dlouhou dobu spolu nehráli a dali jsme se dohromady jako kvartet, kde jsme začínali hrát různý fanfárky, pak jsme přešli na barokní hudbu s tím, že jsme si přidali nějaký modernější skladby a takže máme takový klasický název, těžko vymyslet název teda, jo, takže vymyslel jsem si ho, kolegové mi teda nevynadali za to, takže Brass Ensemble, to je vlastně žistový soubor, kvartet jsem tam nechtěl dát, protože někdy můžeme hrát třeba kvintet, jo, a pak jsem říkal, co dál, tak jsem říkal Brass Ensemble GB, aby to bylo dovršený, to GB si můžeme vymyslet dvouma způsobama představit. Začínali jsme tu barokní hudbu, vlastně anglický barokní skladby, takže to by bylo to GB, ale já jsem původně myslel KH, KH jako Kutná Hora, že jsme z Kutní Hory. H se mi nelíbí na konci, protože intonační H jde nahoru, H, a já bych řekl, by to mělo být dolů něco, co jde. To je to B. A KB je komerční banka, takže to se zase nehodilo, tak místo K jsem tam dal G. Neuvědomil jsem si v tu dobu, že je to vlastně Velká Británie. Ale zase na druhou stranu hrajeme základ a jednak je to Gutenberg, vynález se knihtisku, že jo. A Gutenberg je dobrá hora.